tak je to jedna z nejvytěžejších tras ve Štírci. Jsou tam podniky, dekora, na druhé straně Storenzo, takže lidé to používají, známí si směry, nádraží, autobusy tam zastavují, takže to je ten hlavní důvod. Zatím to jenom připravujeme pracovně, je ve studii, bude projekt hotový, takže cenu zatím nemohu určit, ale nějaké 2 miliony řekněme. A chceme na to získat dotaci z IROPu, čili z Integrovaného regionálního operačního programu, a předpokládáme rok 2018 realizaci.